zeptat, jaký závod tu pořádáte? Je to závod autonomních robotů, v podstatě jsou to stroje, který většinou vzniklo buď to předělání z nějakého RC velkého auta, nebo jako vlastní konstrukce. V podstatě ty roboti se mají za úkol se pohybovat samostatně v areálu parku a hledat určité cíle. V této soutěži se hledají oranžové kužely. Roboti dostanou pouze souřadnice GPS, na kterých se ty kužely nacházejí, a jejich úkolem je ten kužel najít, dojet k němu, vyhnout se cestou překážkám, kterých je tady hrozně moc, je tady plno malých stromků, a u toho kužele vlastně položit jako svůj náklad golfový míček. V podstatě ta filozofie té soutěže je robot jako posel, který něco někam doveze, odveze, přiveze. A proto se vlastně i zvolili ty golfové míčky, které jsou poměrně malý náklad, jsou přesně definovaný, takže každý, když vlastně si doma trénuje, zkouší, tak má stejný míček, jako máme tady na soutěži. Soutěž je pořadí 9. ročník už. Tady v Mariánských Lázních se odehrává tentokrát vlastně po druhé teprve. A je letos dokonce s mezinárodní účastí. Máme tady 4 německé týmy a 3 české týmy. Což na tuto soutěž je dost velký úspěch, protože poslední roky, když jsme se sešli 3 až 4 týmy, byli jsme rádi, je to dost náročný asi a nikomu se prostě nechce trávit stovky a stovky hodin vymýšlením vlastně stroje, který pak něco takového má dělat. Je to všechno v podstatě o zábavě.